Dating simulátory se staly vcelku oblíbenou věcí v Japonsku a postupně se dostaly i do Ameriky a Evropy. A co si budeme nalhávat? Když se to udělá dobře, může to být zábavná příběhová hra. Většinou, když hrajete za kluka, máte na výběr z několika dívek a snažíte se na jednu speciální z nich zapůsobit. A to samé i opačně. Ale občas se stane něco divného a na druhé straně vašeho monitoru se nesnažíte získat dívku či muže svých snů, ale něco trošičku jiného. Tady je top 5 nejpodivnějších simulátorů randění. Sponzorem pořadu je CZC.cz, prodejce nadupaných herních notebooků pro opravdové hráče. Páté místo, Hatoful Boyfriend. Jakožto jediný člověk jste se úspěšně dostali na školu plnou talentovaných zástupců ptačí populace a to je hlavní pointa celé hry. Tak co? Kterého opeřence si vyberete? Věřte tomu nebo ne, tato hra má opravdu vcelku propracovaný příběh a i spoustu různých konců, které si můžete vyzkoušet na několika platformách. A pokud si nechcete kupovat celou hru, můžete si zkusit i demo a vybrat si svého oblíbeného... No, prostě nechci říkat slovo pták, sakra. Čtvrté místo, Kokonoe Kokoro. OK, možná chcete něco více humanoidního a tak si můžete zahrát tuto hru, kde máte možnost si zarandit s antropomorfní holkou, která je ale kobylka. Samozřejmě vás vaší celou cestou provázejí další stvoření, jako netopír, podivný démon, další démon, fajn, proč ne? Třeba to má vážně dobrý příběh. Třetí místo, Uma no Prince-sama. V překladu Můj koňský princ je další hra pro dívky v našem publiku. Máte rádi koně? Máte rádi kluky? Máte rádi podivné mutace koně s hlavou kluka, který se do vás může taky zamilovat a můžete vybírat různé věci, které mu řeknete, ale pokud odpovíte špatně, tak se musíte podívat na reklamu, abyste mohli odpověď změnit? Pokud jste řekli ano, tak to je docela divný. Ale můžete jít na Google Play nebo App Store a zahrát si tuto hru na svém mobilu už nyní. Druhé místo, Paka Plus. OK, tady to chce trochu vysvětlení. Vaše přítelkyně a vy se rozhodnete navštívit místo zvané Alpaka Kingdom, kde se spolu díváte na alpaky a když se probudíte v autobuse, zjistíte, že vaše přítelkyně se proměnila taky na alpaku. Chápu tu myšlenku, kde se ho ptá, jestli ji stále miluje, i když se proměnila. Ale proč alpaka? Proč alpaka, která hraje na host? What? První místo, Tomak, Save the Earth, Love Story. Yep, jde to udělat ještě divnější. A nejenže je to divný, je to i opravdu nepříjemně znepokojivý. V této hře dostanete do své péče hlavu, která roste z květináče a staráte se o ní a la Tamagotchi. A aby to bylo ještě divnější, jedná se o bohyni lásky, která je zaseknutá v zemině na vašem stole. Čím lépe se o ní staráte, tím více se do vás zamiluje a tím nějak zachráníte zemi. Tohle prostě není normální. My vám děkujeme, že jste se na toto video podívali a pokud se vám některá z těch her líbila, klidně si ji zahrajte, nikoho nesoudíme a třeba se o sobě dozvíte něco nového. Taktéž můžete dát like, napsat komentář, sdílet a odebírat pro další top 5.